Nevím jak vy, ale jako mě Counter-Strike 1.6 baví. Ale jako Counter-Strike Source je mnohem lepší a zábavnější, protože to má, za prvý to má lepší grafiku a prostě všechno, no. Ale jak se vám chce, že jo, jako jestli chcete hrát 1.6, tak stáhněte si na ulož to. A když Source, tak stáhněte Source, prostě na ulož to. Je to všechno stejný, akorát jako je to jinak graficky. Jo, záleží na tom, jak vás to baví, prostě. Jestli vás baví jiná hra, tak hrajte jinou hru, jako. Nenutím vás do tady toho hrát, abyste to hráli, tyjo. Není to špatná hra, není. Dá se to menu, když chcete něco koupit, tak dáte B. A jako když potřebujete dobít munici nebo chcete stejnou zbraň, jako jste měli minule, tak dáte prostě R. A máte všechno stejně. Máte všechno prostě stejně. Byla havárka telefonu. Nevadí. Mě teda nejvíc baví střílet z té pušky, která se dá prostě která se dá přebít na jednorázovaný, na nějaký ty rázovaný, který máte třeba po 5 nabojích, střelech, nebo můžete normálně rázově, automaticky, prostě jak chcete, jak vám to vyhovuje. Přebíjí se taky arkem zase, automaticky se střílí, pravým se mačká, jak chcete, abyste stříleli, jestli automaticky nebo rázově. Mě baví střílet rázově, protože je to líp se s tím zaměří, ale taky někdy ne. Jo, když jste mrtví, tak můžete si měnit pohledy jiných těch teroristů nebo policajtů. Mezerníkem si to dokážete měnit, můžete mít free vidění, normálně vidění celé mapy, jakože si jenom s paňáčkami jak běhají blíž, můžete to mít prostě i s normálně těma. Nebo když vás zabijou, tak si to můžete taky zase na TR-ko a máte to tam. Stejnou zbraň, s kterou se vám třeba dobře hraje, tak si najdete v tom menu, co tam je. Je to lehký prostě. Je to lehký hrát. Já to hraju třeba proti robotům, ale hraju to i normálně. Jako... Střílí, nahoře! Tak mě asi sestřelili z takový debilní vejšky.
s robotem a je to hrát prostě nejhorší, protože oni, jak jsou blbí, tak jim to špatně šlape. Špatně jim to chodí, no. Nebo neříkám, že nejsou špatný, ale jako někdy si dokážou teda pěkně naprdnout. Jo, když nechcete měnit kolečkem zbraně, tak třeba jenom mezi pistolkou a hlavní zbraní, tak kvéčko. Jenom lehce kvéčko. Ach jo. Střih. A akce. Třeba mě se líp hraje se mi líp za policajty, protože mají lepší výstroje a nebaví mě, teroristů mě nebaví pokládat bomby, což to je jako zbytečný. Jo, a na každé mapě je buď na bombu pokládání na položení bomb site A a bomb site B. Jde to jako položit na obě dvě, ale musíte si nejdřív se vystřílet, ne? Jako policajt prostě musíte se, jakmile mají teroristi, jakmile mají položenou bombu, tak musíte zneškodnit teroristy, teda teroristy nemusíte, ale stačí zneškodnit bombu. A vyhráli jste za policajty. A teroristi prostě musí po každý musí si vystřílet po každý cestičku. Buď je všechny zabít, no, jako třeba oni mě, policajti ty konc. Třeba jak mám, jak vidíte, tak třeba tady mám bombu. To je bomba. Jo. A tu potřebuju dostat na to bombsite Ačko nebo bombsite Bčko. Mně se to nikdy teda nepodařilo, protože mě vždycky nejdřív rozsekají šmejdí a já pak nemám šanci se dostat tý třeba jako teď konc. Nebo položím bombu a oni hned zneškodní. Proto mě třeba nebaví jako dávat tam ty bomby, no. Já se s vámi loučím, naschánou.